Je tu 21. díl našeho podcastu Nejen baseball, jsem tu já, Jakub Bančura, je tu se mnou Láďa Chlup a ten jako skoro vždy, abych byl přesný, představí naše dnešní dva hosty. Na naše dnešní dva hosty, já vás taky zdravím, se velice těším, protože tady máme proti sobě dvě nadhazovačské legendy a zároveň aktivní nadhazovače. Jeden z nich je dokonce prezentační trenér a těmi hosty dnes jsou nadhazovač současný Sokola Hluboká, Marek Vinařík. Čau Marku. Ahoj. A nadhazovačské ESO pražských Eagles a zároveň nadhazovací trenér reprezentace do 23 let Tomáš Dufek. Čau Dafi. Zdravím. No a ty můžeš vykopnout teda, začít nějakou otázkou a nějakým tématem. Já, než se dostaneme k tomu asi hlavnímu, co nás bude zajímat, a to je trošičku preview mistrovství Evropy, které se blíží, tak já bych se rád vrátil k letošní sezóně u vás obou. Marek něco málo hodil, to ví moc dobře, jako jeho trenér. A Dafi měl taky kratší sezónu, tak se chci zeptat, jak to vypadá z vašeho zdravotního hlediska, co jste letos zvládli, co vás trápí, jak jste pokročili a jaký je výhled do budoucna. Máro. Je to pravda, hodil jsem tu sezónu 2 inningy. Minulý rok, teď je to přesně rok, asi 14 dní od té doby, co jsem měl operaci, která se povedla. Podle doktora pana Hudečka jsem tam byl minulý týden, ale trápí mě nějaký jiný okolnosti kolem toho ramene, který stále řeším a snažím se to nějak vyřešit, než bude BBC a doufám, že ty doby se to spraví a budu připravený. Takže plány do budoucna s házením ještě 5 let té extralize a nároďáku dáš? Když to půjde, tak určitě nemám nic. Chtěl bych házet, baví mě hlavně i pálit, takže když mi pan trenér nechá pálit na BPčku, tak já budu moc rád házet v zápasech. Teď který trenér? Jako trenér na hluboký nebo trenér ve prezentaci? No v reprezentaci. Pan trenér na hluboký asi potřeba bych hrál i to zadní pole a tam není DHčko, no tak to asi budu muset takhle udělat. Dafi, co ty? Já když se koukám na tvoje statistiky z letošního roku, tak 51 směn, což třeba oproti loňskému, kdy jsi házel 87, nepočítám ten rok 23, kdy jsi byl zraněný, po prvním týdnu si mi řekl, že házet nebudeš, což mě docela naštvalo, tak je to pořád velký podprůměr, protože ty máš několik sezon, kdy máš odházeno přes 100 směn. Naposledy se z té stovce dostal v roce 21, tam jsou 99 a dva auty. A teď jenom 52. Čím to bylo? Tak já už jsem právě kvůli té sezóně, kterou jsem neodehrál, tak to bylo kvůli tomu, že jsem měl zraněný loket. To jsem na minulou sezónu vyléčil a ke konci sezóny minulý se mi to vrátilo. No, postupně se mi to začalo vracet. A pak bylo ještě Japonsko, kdy už to bylo takový na hraně, když jsme jeli s nároďákem. A pak jsem tomu dal přes zimu oddech té ruce. Ale když jsem začal házet, tak se to v podstatě moc nezměnilo. Prošel jsem si nějaký rehabilitace a tak dále, ale ten loket mě pořád na začátku sezóny bolel, takže jsem jako hodně pomalu se dostával do těch zápasů a proto jsem měl tak málo inningů, hlavně ze začátku sezóny, protože tomu lokti hrozně dlouho trvalo, než si zvyknul zase na to házení a vlastně do dneška to není úplně na 100%. Takže to je důvod, proč jsem měl tak málo inningů letos. Ty jsi o 3 roky starší než Míňa. Říkám to správně? Je mi 32, no. No. Jsi o 3 roky starší než Míňa a teda Míňa už dostal tu otázku a s těma 5 rokama nějak souhlasí, což je dobrá zpráva pro český baseball. Co ty? Jak dlouho vidíš svoji kariéru ještě? Rozhodně skončit nemůžeš teďka, protože tvůj počet strikeoutů dosahuje čísla 998, takže v žádném případě to nemůže být tvoje poslední sezóna. Já jsem si zavařil sám, protože jsem byl nemocný na jeden víkend s Ostravou, to myslím bylo, takže díky tomu jsem si nehodil ty 2 strikeouty navíc, takže jsem si prodloužil kariéru minimálně o další, aspoň začátek sezony, takže... Ale já už to asi zase tak nadlouho nevidím, no, já už jsem celý zbídačenej, to tělo už mi říká, jako, že už bych si jako možná mohl dát chvilku pauzu
nebo chvilku pauzu, nebo že bych to mohl zabalit, že jo. Takže já jsem si říkal, já nevím, jestli to můžu říct už veřejně tak trošku, ale se Zímenem jsme si říkali, že bychom si příští rok dali asi už poslední sezónu klubovou. Repre určitě, nebo Zímen už repre má za sebou. A že bych příští sezónu jsme to nějak titulem, když tak, ukončili. Vy jste... Počkej. No. Titulem ukončili, to se mi líbí. To se mi strašně líbí. Já jsem to nebral vůbec vážně, ten poslední komentář. Takže protože jestli něco letošní sezóna Extraligy ukázala, tak že je to o strašně málo věcech. A Eagles, který byli 8 let v řadě, pokud se nepletu, v playoffu, letos se tam po 8 letech nedostali. 9 dokonce. A zase v té baráži naskočili na tu vlnu a je vidět, jak ty týmy dokážou v rámci sezóny, i ty, kteří se třeba nedostali do playoff, mít měsíc, který je najednou skvělej. A já si myslím, mně se strašně nelíbí na českém, a o tom jsme se bavili, na českém sportu a na českých sportovcích, takový to, že nedokážou říct, že jdou za tím úspěchem. Jo? A mně se tohleto strašně líbí, jako příští rok zakončit titulem. Jo. Já samozřejmě budu dělat všechno proti tomu, protože budu pravděpodobně stát na jiný frontě. Ale hrozně se mi to líbí a svým způsobem bych vám to přál. Jo, tak mně by se to líbilo taky. Já jsem si udělal takový cíle, že kdybych se dostal do nominace ještě na Baseball Classic, takže bych si tam zahrál Baseball Classic, tam bychom udělali nějaký dobrý výsledek. To byl takový jeden můj bod a potom, že bychom to zakončili tím titulem, což jako si myslíš teda, že ty to nebereš vážně, ale já si myslím, že letos nám se to nevydařilo, nějaký těsný zápasy, co jsme nevyhráli, měli jsme tam pár zraněných kluků a si myslím, že teď, jak jsme hráli v té baráži, i když to byla teda jenom baráž, tak nějak jsme si všichni představovali, že bychom tak měli hrát tuhle sezonu. A jsme tam 10-1 a myslím si, že až se nám zdraví kluci na příští sezonu, tak by to, nebo nebudeme tak daleko od té šance si o ten titul zahrát. Samozřejmě to ještě daleko, ale myslím si, že tu šanci tam máme. Naše kariéry se docela provázaly, protože to asi není žádný tajemství, že jsme spolu 8 let působili v jednom týmu. Já každou tu sezónu dokážu říct jeden klíčový moment, kdy prostě to rozhodlo o tom neúspěchu, protože já si myslím, že to máš nastavený stejně, jakýkoliv rok, kdy prostě nevyhraješ titul v extralize, nemůže být úspěšný pro tým, který přemýšlí o titulu. Co všechno musí udělat Eagles pro to, aby se příští rok teda to dostalo, protože samozřejmě, když se fanoušek podívá na vaše výsledky letošní, když se podívá na postavní tabulce, kdy teda poprvé po 9 letech nehrajete playoff, tak se může to tvrzení zdát hodně odvážný. Tak co všechno se musí stát pro to, aby Eagles příští rok ten titul získali? Tak jak už jsem říkal, potřebujeme, aby se nám kluci uzdravili, což myslím například Bertík Pražák, který se vrací z Tommy Johna, a Matyáš Trčka, který nedokázal vlastně letošní sezonu odházet úplně na 100%. Takže to jsou minimálně tyhle 2 ruce a samozřejmě, aby jsme zůstali zdraví. I já teda hlavně, jo, takže to je důležitý. To je jedna věc. A druhá věc, letos, jak jsem říkal, se nám nepodařilo vyhrát ty těsný zápasy, co jsme dřív vyhrávali, tak letos mi přišlo, že jsme to nedokázali vyhrávat. To je druhá věc a myslím si, že nás trošku zradila oproti ostatním rokům letos pálka, že nám to úplně nešlo do začátku sezony na pálce. Všem klukům nestahovali jsme důležitý body, to jsou ty těsné výsledky a to budou takové 3 věci. Samozřejmě musíme se trefit do posil, to si myslím, že jako velký faktor potom pak v těch playoff zápasech. Takže když se nám povede tyhle 3-4 věci, tak to je jeden z těch klíčů. Nechci být škarohlíd, ale Eagles letos potvrdili takovýto dlouholetý pravidlo, že pokud si přivedeš ty stejné posily další rok, tak že to není úplně to samé, protože čísla obou dvou těch vašich hlavních hráčů, jak Uemory, tak Tamby, se nedali skopírovat z toho předcházejícího roku. Takže s těma posilama máš určitě pravdu. Je ještě brzo na tohle, protože ještě není dohraná ani sezóna, ale myslíš si, že vedení bude tlačit na to, aby ty posily byly adekvátní tomu? Protože když se podíváš do hry teďka ve finále,
tak jejich posily pravděpodobně asi patří těm nejlepším celé extralize. Nemůže to být průměr, pokud chceš hrát v finále, tak ty posily musí být opravdu jako nadstandardní. Takže myslíš, že tam by byla vůle zatlačit a to asi není otázka na mě, ale myslím si, že ta vůle vždycky tam je, že chceme, že ty Eagles chtějí vždycky i to vedení chce, aby jsme prostě hráli nahoře. A samozřejmě ta finanční otázka, do toho já nevidím, jaký máme možnosti úplně, takže vím, že ten klub vždycky udělá všechno pro to, aby jsme tu šanci měli, jestli třeba naše vedení, když jim řekneme, že Duffy a Siemens si dají poslední sezónu, že tě vyhrát titul, jestli je to nějak obměkčí a dokážeme třeba sehnat nějaké lepší prostředky na to, to nevím, ale jak říkáš, no, ty posily jsou rozdílový, jak je to vidět vlastně teďka ve finále. Takže uvidíme, nevím, uvidíme, jak to dopadne. Necháme se překvapit s tím. Uhájili jste pozici nejlepšího pražského týmu v extralize, ale v celkovém pořadí základní části to stačilo na 6. místo a velice zápornou bilanci. Kotlářka a Sabatera pod váma, i když Kotlářka se stejným počtem vítězství a proher, tam rozhodovali ty vzájemné zápasy. Je to velký propad a na to, když si víme, že letos bylo potřeba vyhrát 21 zápasů na to, aby se dostal do playoff a vy jste jich vyhráli 13, tak to je 8 zápasů rozdíl. Myslíš, že to, co máte teď v arzenálu na těch 8 zápasů, bude stačit? Určitě, tak minulý rok, já si myslím, že, jak říkám, prostě se ten rok jeden nevydařil. Dostali jsme se 9krát v řadě do playoff a prostě jeden ten rok to jako muselo přijít. Prostě není to jednoduchý. Jak říkám, jsme jediný s Drakama, který se nám to za těch 9 let dokázalo, že jsme se dostali po každý do playoff. Je to tak? Mm-hmm. Takže za mě prostě jeden rok se nepoved. Já z toho nedělám velkou vědu. Minulé další rok jsme zase o rok starší. Tu mladou základnu těch kluků tam máme skvělou. Už tam mají ty zkušenosti zase o rok navíc, takže já jsem úplně v klidu, že těch 8 vítězství dokážeme tam najít v té sezóně. Poslední otázka na tebe, než se vrhneme tady na míňu. Můžeš na ně odpovědět, nemusíš, jako to záleží, ale mě by zajímalo to vnitřní rozpoložení toho týmu, protože pokud 9 roků bojuješ o špičku a seš několikrát hodně blízko tomu, aby se do toho finále dostal a najednou prostě hraješ 7. flag nebo 6. flag. Hodně se změnila nálada? Bylo to na hráčích znát? Tak určitě, tak není to příjemný. Tak sám to znáš z hluboký, jak jste třeba na začátku sezóny hráli, že to úplně, když to prostě nejde, tak to není úplně ideální, ale já si myslím, že jsme týmově to jako nějak ty zbraně nesložili, že jsme furt i na tréninkách bylo vidět, že prostě chceme, občas se tam někdo s někým pohádal, to je jenom známka toho, že prostě jsme chtěli prostě hrát dobře, že jsme to nevypustili nějak a jako samozřejmě 10 výher za sezonu ti prostě nebudeš z toho šťastný. Takže jako nálada nebyla ideální, ale nemyslím si, že bychom nás nějak jako rozložilo. Jak to dělají poslanci ještě takhle, ještě technická mě napadla ještě jeden dodatek tomu netka, protože na rozdíl od Hluboký, která o tu účast playoff přišla už v podstatě po té, co měla tu základní část odehranou a koukala s napětím na zápas Kotlářský s Třebíčí, tak vy jste o tu účast playoff přišli už asi 2 víkendy dokonce. Jak se to pak dohrává ta sezóna, když prostě cítíš, jako, že už prostě, nebo že už víš, že už prostě nemá šanci? No, já jsem to zažil poprvé v životě snad a pro mě to jako nebylo úplně jednoduché. Jako trošku jsem hledal na pár zápasů jako motivaci vylézt tam, házet, takže pro mě, ale za mě já už jsem jako tam nejstarší, takže to je snad poprvé, co jsem si jako hledal motivaci na ty 2-3 víkendy, nebo kolik to bylo, na to házení, takže za mě to bylo takový těžší, ale já si myslím, že kluci, já jsem to na klukách nepoznal, že by jako to byla, že nám o nic nejde, že už jako nechtějí, nevím, vyhrát. My jsme vždycky, když byl ten zápas a nevím, udělali jsme nějaký chyby, tak stejně jsme se dokázali prostě vyhecovat a ten zápas prostě dohrát na výhru. Tak jako zase nějak ani nejde. Nakonec to potvrzuje tvoje slova i to, že jste nás v podstatě připravili o účast playoff tím posledním víkendem, kdy jste nás 2x za 3 zápasů porazili, takže ano.
Teď předám, Kubo, tobě slovo a ty budeš povídat Míňu. Já jenom ho uvedu, že se na to strašně těším, protože za prvý teda je to náš hráč a zároveň si vysloužil mezi spoluhráči přezdívku Brumla, takže ta kritika tam nějaká bude. Kdo mě říká Brumla? No jako je. Já ti říkám Brumla hlavně, jako, ale na základě toho, co vnímám od těch hráčů. Prostě, a to je dobře, ale jako takový hráč je potřeba. Co to znamená? Že nejsi spokojený jako pořád a často. A to je dobře. Jako. Jestli chceš, tak to tady můžeme rozjet. Řeknu proč. Hele, to si jdem do šatny, zkus to zabalit jako trošku diplomaticky, ale od toho tady je Kuba, aby tě moderoval. Hele, určitě něco rozjedeme, ale já začnu otázkou, navážu na Dafiho, který říkal, že má nějaký plán, možná poslední sezóna, uspět na VBC, titul a potom s klidným srdcem také pověsit ten dres na hřebík. Máš ty nějaký podobný plány? Tak můj plán do budoucna je určitě to VBC, kam jsem se chtěl dostat. Určitě bude hrát ještě tu sezónu, pokusit se hrát ještě tu poslední sezónu. Doufám, že se dohodneme s Martinem a skončíme v jednom týmu a ukončíme spolu kariéru. Počkej. Bavili jsme se o tom, že ještě 5 let a najednou mluvíš o poslední sezóně, tak to mi jako nesedí. Myslím do budoucna, jako já nevím, kdy taky on bude chtít jakoby skončit nebo ne, ale určitě já to budu směřovat asi na stejný datum jako Martin, protože to je můj nejlepší kámoš tady, hrál jsem s ním roky a asi bych to chtěl s nimi takhle uzavřít, takže moje kariéra bude stejně dlouhá jako Martina. To ti teda hochu nezávidím, protože aspoň toho, podle jak to vnímám, tak já si myslím, že ten skončí až v momentě, kdy prostě nebude schopen dojít na domácí metu a dřepnout si za ketěla. Takže jako ale je to dobře zase pro český baseball, protože prostě my potřebujeme ty legendy pořád na hřišti. Tak pořád jste ještě mladý, já věřím tomu, že těch 5-6 let nám kluci ještě dá. To je věc, kterou jsem jako vynechal, na kterou jsem nezeptal, nebo kterou jsem nezmínil, že máme tady proti sobě dva narezovači, kteří jsou ale typově úplně odlišný. Zatímco Míňa, prostě ten sedí na rychlosti, která se doufám pevně vrátí po tom zranění a myslím si, jako, že co jsem viděl bullpeny, nebo co mám možnost sledovat letos, tak to myslím, že to je na dobré cestě, kdežto Duffy, ten je technický hráč. Crafty lefty. A ty většinou vydrží mnohem díl, jakože jo. A teď, když jsme tady na začátku slyšeli, že možná 5 let a ty možná příští sezonu, tak mi to přišlo jako přesně opačně, než by to mělo být, jakože jo. No tak jak jsme říkali, Míňa je o dost mladší než já, takže... O 3, to je docela... Jsi starý, jako vím, že jsi starý, ale takhle prostě můžeš házet, tak ještě budeš házet na veteránech, jako třeba házel Míňa, Petr Minařík ve finále proti technice. A tak já to hážu chytře, tak já hážu pomalejc a tím pádem já si tam nemůžu nic přetrhat svojí rychlostí. Takže by si měl ještě těch 5 let. Proto mě překvapilo, že mluvíš o poslední sezóně příští rok. No určitě, ale taky tam je faktor rodina, samozřejmě. Teď moji kluci už jsou starší, takže tam už taky začaly nějaký sporty. Třeba si vychováš kečera a budeš chtít jako zakončit kariéru na něj. To bych musel ještě dlouho počkat, ale jako to skloubení toho vlastně našeho skoro profesionálního sportu s tou rodinou a dětma začíná být těžší a těžší. Školy, tréninky jejich a skloubit to s mýma tréninkama a to, abych si dokázal udržet nějaký svůj level, to znamená posilka a věci okolo toho, teď rehabilitace a tak dále, tak to prostě časově to tam jako začíná být těžký dostávat. Jo. Chodil jsem kvůli tomu už párkrát, že jsem měl sezónu, že jsem chodil do posilovny v 6 ráno, abych všechno stíhal a říkám, teď je to těžší a možná už ta rodina pomalu vyhraje nad tím baseballem. No. My jsme utekli od Míni, takže my se musíme vrátit slovo zpátky. Vrátit k Míňovi. Já použiju tvoji otázku, ty jsi zeptal Dafio, kde se to jako lámalo, proč Eagles po těch 9 letech v playoffu nebyli. Míňo, kde ty vidíš důvod, proč Hluboká se nakonec do playoff nedostala? Protože ty si přišel společně s Danem Vavrušou jako velký český posily. My jsme v Hluboký měli spoustu i zahraničních posil. Některý se povedli, některý ne tolik.
a ten tým po horším začátku zdálo se, že směřuje směrem nahoru, směrem do playoff, ta šance tam byla, nakonec to o jeden zápas nevyšlo. Dokázal by ty si najít jeden moment, možná jeden zápas, možná jeden víkend, kdy nám to podrazilo nohy? On to konec konců nemusí být ani zápas, spíš jako klidně i moment jako nějaký třeba v dění toho týmu nebo v tom vývoji, jak se to vyvíjelo. Kde ty vidíš prostě ten zárodek toho, pojď říct neúspěchu, protože jako samozřejmě já myslím, že jsme všichni stavení tady my tři, co jsme tady z Hluboký stejně, že prostě nepřišli jsme hrát baráž. Asi takhle to nedokážu identifikovat. Já největší prohry, který vždycky vidím, je to, když jdeš do 9 a vyhráváš. A potom v ty 9, když vyhráváš a prohraješ ten zápas, tak to jsou pro mě ty zápasy, že řekneš, ty vado, někdo se si z toho pokáknul a stal se tam nějaký error. Většinou se stalo, že tam byl error, který to rozjel a ten zápas jsme prohráli. Takže pro mě ty zápasy určitě mám 2 s kotlářkou. Jo. To bychom jmenovali úplně stejný moment, protože já ti do toho skočím. Spousta lidí říká, jak v klubu, tak mimo, že jsme si to pokazili sami posledním víkendem s Eagles. Jo, kde jsme od OK taky ztratili jeden zápas 9, pak jsme v Praze jeden vyhráli, jeden prohráli, tam kdybychom vyhráli 2 zápasy ze 3, což nebylo nedosažitelný, tak jsme byli v playoff. Já říkám jasně, jako určitě, ale podle mě, já teda vidím 2 momenty v té sezóně, kdy jsme přišli o ty důležité výhry a série s kotlářkou, ta první je rozhodně jedna z nich. A ten druhý moment já bych jmenoval hned první série s Drakama, kdy jsme udělali v těch 2 zápasech tolik chyb v obraně, že jsme neměli šanci vyhrát. My jsme ten druhý zápas prohráli nějakých 8-5 nebo něco takového. A Drakům jsme dali 5 neumožněných bodů, což místo toho, aby si začal tu sezónu 1-1 a řekl si OK, tady jsme rozjetí, tak tam nám to okamžitě jsme zaškobrtli na začátku vinou obrany. A s Kotlářkou to byla taky obrana, která nás stála tu sérii. Promiň, takže jenom to jsem chtěl doplnit. Ještě myslím, že tam byl jeden možná proti Krči, kdy tam byl... Dotahovali mocně. No, odpad do zadního, tam to prošlo Vasilovi. To byl ten zápas v pátek, když jsme prohráli ten poslední víkendu. Jo. Ten zápas Krčí, který jsme prohráli doma, to bylo, jak házel mladý Honza Novák a jak bojoval s tou strajkou, jsme dotahovali a měli jsme lob 18 tenkrát, takže jako to byl zápas, který jsme taky rozhodně měli vyhrát a nedotáhli jsme to domů, takže já, jestli můžu, tak já mám strašně rád takový ty paralely s těma dokumentama a s těmi želí, tak jako jak Pedro Martinez v roce 2003 říkal, že Yankees are my daddies, tak letos to bylo Eagles are daddies. Protože jsme ztratili 3 zápasy s nima. Ne, proto jsme tady 3 na jednoho, vlastně. Až Luboš vypne kamery, tak tady Daffy dostane baštonádu. A děláme to ještě před sérii s Eagles, která ukončí naši sezónu, kde už teda se nic nejde, ale přesto jim to budeme chtít vrátit. Tak Míňo, ještě povídej teda. Jak se ti líbilo na Hluboký? Je to krásný areál, to se mi líbilo. Jako všechno ohledně toho areálu a tady těch věcí se mi líbilo v tom týmu. Takhle, než nebudeme vytahovat nic jako interně, samozřejmě to se nedělá, jako, ale viděl jsi v tom týmu ten potenciál na to, že by to playoff mohlo být? Ze začátku ne, ale potom, když jsme se rozhodli, tak jsem říkal, hele, to už vypadá dobře, jako tohle už má každý dobrý prostě starty na palce. I já jsem prostě z začátku neměl, stragloval jsem, nevěděl, co s tím dělat. A potom, když jsme chytli tu sérii na 12 výher, tak říkám tu dobu, ty vado, hele, teďkon jsme rozdělili, teď to vypadá, že máme šanci se dostat do té top 4. A říkal jsem si, že bychom měli šanci proti Drakům, kdyby to bylo proti Hrochům nebo Arrows, tak jsem říkal, to si myslím, že 90% jsme postoupili. Až tak jsem si věřil. Ale bohužel jsme se tam nedostali, nedokázal jsem to zjistit. Co se bilance týče, tak já jsem to říkal klukům na pozápasovém meetingu, že od zhruba půlky května do půlky července jako nebyl úspěšnější tým v České extralize, než byla Hluboká.
No. A samozřejmě každý má na to právo, každý říct prostě, že ten poslední víkend nás to stálo. Já teda se přiznám, že včera se bavil dlouho po tréninku s Rolanem Očou a shodli jsme se oba dva, že ještě v půlce toho zápasu v pátek proti Eagles, kdy jsme sice vedli těsně, ale vedli jsme a měli jsme nachystaný ten nejlepší narost, tak jsem prostě pořád jako říkal, tohle je naše. To jako, a pak přišel ten nešťastný moment v té 9. směně, kdy Eagles otočili a ta sobota už byla špatná. Jako to byla krize. Jako, no. Takže tam bych také já vypíchl ten bod. Jak jsi byl spokojený se sebou, se svým výkonem? V druhé části sezóny jsem byl spokojený. Si myslím, že už jsem začal nějak vidět líp tím míčem, měl jsem lepší švihy, takže se sebou jsem byl spokojený od druhé poloviny, když jsme začali vyhrávat, tak mi to začalo docela jít, ale ten začátek byl tragický, takže od druhé poloviny základní části jsem byl se sebou spokojený, si myslím. A co musí udělat Hluboká? Ještě nevíme, jestli budeš příští rok pokračovat v Hluboký, tohle se všechno bude řešit po sezóně. Co ten tým Hluboký, jak Duffy říkal, k tomu, aby Eagles se navrátili zpátky do playoff, potřebují doléčit zranění, potřebují zůstat zdraví. Kluci nabrali zkušenosti vyhrávat ty těsný zápasy, které ztráceli. Co musí udělat Hluboká pro to, aby v tom playoffu nechyběla? Já si myslím, že nepolevit. No. Myslím si, že jak jsme začali vyhrávat, vyhráli jsme těch 12 řadě, tak najednou řekli, ty vado, tak já už nemusím chodit extra, teď nám to jde, teď to vydrží. No, takhle to začalo ubíjet se, jako méně lidí začalo chodit jakoby extra trénovat. A myslím, že to je to, proč jsme se tam nakonec nedostali, mohli jsme začít dřív a začít vyhrávat dřív a tím pádem jsme vstoupili do té top 4, ale prostě aby jsme se tam dostali příští rok, nebo kdybych tam hrál, aby se nám to Hluboká dostala, je od začátku prostě dávat to stejné, co tomu dávalo, když jsme vyhráli těch 15 řadě, no. Já se přiznám teda osobně, že žádný učený z nebe nespadl a ten, kdo nepřizná svůj chybu, tak jako by neměl nic takového dělat, takového. My jsme, když jsme před sezónou tady s Kubou mluvili o tom, tak jsme narazili na naši první rozepři v tom, že když jsme se oba podívali na rozpis extraligy, a my jsme začínali první 3 víkendy proti 3 medailistům loňského roku, tak já jsem říkal, to nás přece nemůže rozhodit, protože každý počítá s tím, že se musíš potkat se všema soupeřema stejný počet utkání a my to pak doženeme. Ale pravdu měl Kuba, který řekl, že prostě, že nás to zaskočí a nás to zaskočil ten začátek nepříznivý. A trvalo dlouho, než jsme se z toho vyhrávali. I když jsme pak ty zápasy, které jsme měli vyhrát proti těm slabším soupeřům, tak jsme vyhráli, ale přesto ten rozjezd bylo vidět, že ten tým není na to psychicky připravený, že pokud tvrdíme, že chceme do semifinále, tak pokud máš bilanci 2-8 na začátku, že se s tím dá v té dlouhé sezóně, což si myslím, bilance 2-8 v 35 zápasech není nic hroznýho a dá se to zvrátit, ale prostě ten začátek byl špatný. Ale ukázalo se, že to nakonec vrátit nejde, protože kdybychom tam měli 3-7, tak v tom playoffu jsme byli. Dobrý, tak uzavřeme asi... letošní sezonu? Extraligu? Takhle. Nebo ještě máš něco? Z pohledu týmu, za který oba hráči hrajou, taky uzavřeme. Uzavřený. Ale teď aktuálně natáčíme po prvním víkendu odehraného finále. Poprvé se do playu dostala Třebíč, která teda o víkendu urvala ve 3 zápasech tu bronzovou medaili, kterou pravděpodobně chtěla asi mnohem více než Eros. Tam to byl podle mě rozhodující faktor, že ten tým, který je poprvé v playoff až hásí na medaili, tak jakože jich chce asi víc než tým, který má 3 tituly a úplně to není to, ale to neříkám jako neschazu výkonu Eros v žádném případě. Já si myslím, že naprostá většina všech hráčů, kteří se na českých baseballových hřištích pohybují, tak jakmile vlezou na hřiště, tak ten zápas chtějí vyhrát. Takže to vůbec to neschazuju v žádném případě. Myslíte, že do toho finále se dostali 2 nejlepší celky letošního roku? Míňo. Určitě, jak říkám, jako když jsme začali vyhrávat, tak jsem tam viděl i Hlubokou, takže jako je to mezi náma, mezi Hlubokou a Hrochama, ale my jsme se tam nedostali, takže proto si myslím, že Hroši a Draci tam jsou právem, že si myslím, že to jsou ty 2 nejlepší celky teď v Čechách. Oba 2 týmy mají
jak český nadhazovač je dobrý, tak i polaře, i pálkaře a mají tam strašně reprezentantů, takže já si myslím, že tady ty dva celky jsou tam právem a že to jsou ty nejlepší týmy. I přesto oba celky potřebovali plný počet zápasů v semifinále, aby se do toho finále dostali. Jak to musíme zase dát, zakvitovat snažení Rose i Třebíče. Co ty, Dafe? Myslíš, že... Souhlasím s Míňou za mě. Zvlášť ještě tam Hrochun tam přibyl Vilje Skala na konci sezony a dokoupil ještě jednoho názovače, je to tak, pokud vím. A oba dva týmy tam mají ty rozdílové importy. Jak říkal Míňa, kvalitní český nadhoz. Takže za mě tam jsou dva nejlepší týmy sezony. Třeba to na začátku nemuselo tak vypadat, ale na konci to prostě tak bylo. Jak moc vyrovnaná ta sezona byla, když se teda vrátím k té základní části ještě, tak to může potvrdit třeba angažování Martina Zelenky Třebíčí, protože zase nikoho neschazuju, jenom ze svého pohledu jeho účast na těch zápasech v tom červenci rozhodla o účasti Třebíče v playoff, protože on jim v podstatě sám od sebe vyhrál v tom období, kdy tady byl, vyhrál si 3 zápasy, který by pravděpodobně Třebíč nevyhrála, kdyby ho neměla. Takže to je ta krása toho, jak to letos bylo vyrovnaný a jak to bylo dramatický dokonce. Myslím si, když se podíváme na Hrochy, na Draky, proč jsou ve finále, já bych řekl, že jsou ve finále, protože mají nejširší soupisky. Že tam mají tu náhradu. Protože Duffy mluvil o tom, že v Eagles nebyly ty výsledky, že tam byly nějaké zranění. My na Hluboký bychom o zranění a chybějících hráčích mohli napsat knížku letos. A bylo vidět, že když ti vypadne na 2 víkendy Martin Mužík, na 2 víkendy Dan Vavruša, Matěj Dvořák. Když ti vypadne Matěj Dvořák, stačí ti 1, 2 a najednou ten tým má úplně jiný projev, protože tam není dostatečně kvalitní náhrada. Tím nechci říct, že by Martina Mužíka, Martina Červenku, podobný esa českého baseballu dokázal někdo adekvátně nahradit. Ale nemusí ten propad být tak velký a u nás v klubu prostě ten kvalitativní propad za tou první 9 byl ohromnej, kdežto ty Hroši prostě tohle to nemají. Tam jim někdo vypadne a když můžeš se podívat na ty hráče, můžeš se kouknout, koho mají na střídání, tak ta hloubka toho kádru tam je a řekl bych, že to významně rozhodlo o tom, že ty týmy se dostaly takhle nahoru. Samotné finále tedy začalo, jsme po prvním víkendu, kdy Hroši vedou 2-1, koukali jste kluci na ty zápasy? Já jsem koukal na ten poslední zápas, akorát když začal ten rundown. Jo, co ty? Já jsem to jenom sledoval taky z highlightu, nesledoval jsem nic živě. Takže jenom... To lžeš, protože jsme seděli vedle sebe, ne? Nebylo to v neděli, jsme seděli vedle sebe, měl jsem tam zaplay telefon, koukal jsem na kotlářku z krčí. Tak možná lžu, tak možná se viděli ten zápas. První zápas úplně famózní, reklama na baseball, ty nejvyšší evropské kvality. Aspoň co se na kopci týče, teda, jako protože proti sobě nastoupili Lopezové a ani jeden prostě z nich se rozhodl, že prostě neprohraje ten zápas. Padlo tam strašně moc strikeoutů, těsně na konci tedy další navrátilec, v podstatě do sestavy Vyleskala rozhodl tím homranem. Pro mě překvapivě pak toho Hroši nevyužili v tu sobotu, kdy zase velký a příjemný překvapení především pro český národní tým byl výkon Filipa Čapky na kopci v sobotu, který se taky tou sezónou trošku, dalo by se říct, protrápil, ale v pravou chvíli vylezl na kopec a dokázal předvíst to, co od něj ten tým potřebuje a pod jeho vedením tedy Draci srovnali. No a pak přišel ten zápas nedělní, který ještě do dneška rezonuje na všech sociálních sítích, protože přišla velice dramatická koncovka toho zápasu, kdy Draci vstupovali do dohrávky 9. směny za vedení o 2 body. Tomáš Říčný hned první nadhoz dohrávky 9. poslal za plot na snížení 1 bodu a pak došlo právě k tomu zmiňovanému rundownu, co tady Míňa říkal. Nejste rozhodčí, už máte teď možnost vidět nějaký záznam zpátky, máte dost času na to ho zanalyzovat, což samozřejmě v tom reálném čase na tom hřišti nejde. Myslíte za vás, stručně jenom, že to bylo správné rozhodnutí? To bránění? Překážení. Já pořád říkám bránění, je to překážení, musím si na to bacha. Já bych řekl, že ano, jako první věc, co jsem se učil v rundownu, je hodíš a vypadneš pryč, co nedělal, aby se tě nemohl dotknout.
Učili nás, když jsi byl v tom rundownu, hele, hledej toho hráče, bouchni do něho, ať máš tu, takže jako já, jak jsem viděl ten rundown, tak říkám, myslím si, že něco takového se stane, že prostě v tu chvíli nějaký ten hráč zapomene to, že musí uskočit co nejdál, ale dobrá byla heads-upy play toho hrošího mladýho, že věděl, co dělat. Věděl, že hele, on mi tam nesmí překážet schválně, tam ještě trošku půjde do té strany. Jo. Takže za mě to byla heads up play. Viděl jsi to i v reálu takhle, když jsi říkal, že to zapnul ten rundown, když jsi to viděl hnedka na poprvé, když jsi to viděl v tom reálném čase? Já jsem akorát viděl, jak je přesně jakoby znění toho pravidla. Potom i po zápase jsem se bavil s Martinem. A to já nechci, to už nevídáš. V tom reálném čase, když jsi to viděl, říkal jsi z těch dobrý kol nebo ne? Já jsem si řekl, že jo, protože aby byl ten hráč toho rundownu, který by tady to určitě hledal a udělal. Co ty, Rafe? Já to vidím stejně jak Míňa, jak říkal, jak jsme se učili, jak to známe z baseballu, prostě jsi v rundownu, odhodíš balón a chceš hnedka zmizet, protože ty, říkal Míně, že ty běžci jsou prostě na to učin, říká se jim to, že zkuste jít do toho kontaktu, když se budete vracet, takže jako za mě to bylo odpískaný jako těžký kol, zase pěkný, že to dokázalo odpískat v té situaci. To si myslím, že na to rozhodčí udělal dobře a za mě správně odpískaný. Všechno, co mi řekl, tak s tím jako souhlasím. Co to háže, ten balon by měl zmizet, okamžitě zmizet a nedát mu vůbec šanci tomu běžce, aby se jako měl šanci se dotknout. Než dáme slovo jedinému člověku, který s tím úplně nesouhlasí u tohohle stolu, tak ještě řeknu svůj trošku do mlýna. Někdo se mě v sezóně ptal na hodnocení rozhodčích. Já říkám, že podle mě v současné chvíli David Kulhánek je, jestli ne tím nejlepším, tak první trojce určitě. I zkušenost má i vystupováním na hřišti. Mně připadá prostě jako vyloženě top. Rozhodčí v reálném čase mě to přišlo úplně jednoznačně jako bránění. Když jsem to pak překážení, to prostě přesně tak, překážení. Jediný, když jsem to pak viděl, když se to rozebíralo, tak tam byl nešťastný moment v tom, že jak ten běžec, tak ten Vinky běželi vně té čáry, byli z pohledu domácí mety na levé straně toho koridoru a Vinky prostě místo toho, aby uskočil doleva, tak uskočil doprava, protože ten běžec, jak se otáčel, tak se úplně automaticky otáčí ne na trávu, ale otáčí se do koridoru, takže prostě on změnil tu dráhu na tu druhou stranu toho koridoru a tam se právě potkali. Jako, tak v té chvíli to prostě pro mě bylo jednoznačné. A teď dávám prostor Kubovi. Já bych to neodpískal. Nemyslím si, že by to David Kulhánek odpískal špatně. Myslím si, že to je velmi hraniční situace a ty pravidla samozřejmě v žádném sportu nemůžou být jako úplně přesný, že si řekneš u každé situace tohle je takhle. Já bych to nepískal z jednoho důvodu. Já jsem řešil podobnou situaci obstruction na domácí metě Martina Červenky v zápase proti Hluboký s Márou Vyčarem, kdy Marek Červenka stál před domácí metou, ještě předtím, než tam letěl příhoz, běžec už dobíhal na domácí metu, Berry mu nedal vůbec žádný prostor se kamkoliv dostat, chytil balon, tečoval ho. Řešil jsem to, bylo to v zápase, ve kterém jsme, myslím, vyhráli, nebo to bylo o to, že to vůbec nešlo, bylo to jenom jako Chtěl jsem pochopit to pravidlo, jak funguje a Mára Vyčar mi napsal, že v případě, že by k autu, že výklad pravidla je, že v pravidlech stojí, že pokud by k autu došlo i bez obstruction, tak se obstruction nehlásí. Že takový je jasný výklad. Když teda vezmu tuhle situaci na Hroších touhle optikou, tak já jsem přesvědčený, že ta obstruction se tam najít dá, běžec jí šel hodně naproti, ale jsem přesvědčen, že i kdyby Vinky po odhodu toho míče vysublimoval a nebyl tam, tak by draci ten aut zahráli. A z tohohle, myslím si, že na tu obstruction to bylo málo. Je to pocitová věc, opakuju, netvrdím, že to David Kulhánek odpískal špatně, je to hraniční situace. Tu primární chybu udělali draci, protože jak jsou běžci učení chodit do hráčů, každá obrana je učená k tomu, že rundown se hraje na jeden příhoz. Jakmile hraješ navíc,
zvyšuješ riziko právě takovýhle pleje. Tak to je můj pohled. Já říkám, hraniční situace, David Kulhánek se na to podíval z jedné strany a vyhlásil to svým způsobem dobře. Já bych tohle nevyhlásil. Já i když jsem viděl tu situaci, tak jsem říkal, no to ne, za mě to není obstruction. Prostě já to tam nevidím. Myslím si, že to bylo příliš měkký, jak se říká ve fotbale, že to je měkká penalta. Jo, tak za mě tohle bylo strašně měkký obstruction. A pokud to vezmu ještě tím prismatem toho, co mi psal teda Marek Vyčar, tak já jsem přesvědčený, že k tomu autu by došlo i bez obstruction a proto bych to nezahlásil. Ale tu primární chybu udělali draci. Měli to udělat prostě na jeden příhoz, bang, bang, nazdar a nemuselo se to vůbec řešit. No, tak krása toho baseballu, že se o těchto zápasech dá mluvit ještě hodně dlouho. Každopádně, Hroši vedou 2-1, hraje se na 4 vítězné utkání. Jak vidíte průběh ten další průběh série? Kdo to nakonec urve? Je český zápas? Český by měl být, ne? Já si právě myslím, já si nejsem úplně jistý. Jsou český. No to právě není v té 7 zápasové sérii. Já si myslím, to bylo v té 5 zápasů. Ano, protože to vychází pořád, že tam je to pravidlo bude upravené tak, že každý víkend, co se hraje, je jeden zápas český. Nejsou 2. Takže teď to zase bude ten sobotní, takže já si myslím, že v pátek je normálně zápas zase těch jedniček, že bude. Je to 2-1 pro Hrochy. Já si myslím, že tady to budou strašně těžký zápasy, jako tady nedokážu ani říct, když jsem viděl ty narazovače, co mají Hroši a draci, tak je to jenom o tom, jaký z těch narazovačů bude mít špatný den. To je jenom, jak jsme viděli, tak draci měli ten při tom semíčku, kdy jim vyhořel ten jejich amík, hodil 5 men zdarma za sebou a to je to rozrují. Prostě jaký z těch narazovačů bude mít ten špatný den a to rozhodne podle mě ten zápas. Takže kdyby jsi měl sadit, nebo kdyby jsi měl tipnout? Já to přeju Hrochům, protože draci už to měli tolikrát samozřejmě. Když někdo hraje tolikrát, tak už mu pak přestaneš fandit, radši to přeješ někomu, abys to zažil. Takže já fandím Hrochům. Co ty? Já říkám taky stejně, že to bude fakt vyrovnaný. Teďko ten páteční zápas si myslím, že by mohli urvat draci, takže za mě to bude teďko 2-2. Potom bude český zápas. Líbil se mi, jak Čapoun zaházel ten zápas předtím, takže to si myslím, jako, že si to přenese do dalšího víkendu. Takže to bude 3-2 pro draky. Hraje se na 4, je to tak. Takže pak to Hroši dorovnají na 3-3 a rozhodne se, za mě se rozhodne až 7. Za mě to je tak vyrovnaný a myslím si, že pro diváky neutrální, jako jsem já, tak to bude skvělá série, takže si myslím, že to bude 7. Já tady čtu rychle v metodickém pokynu, že v playoff smí v zápase označeném systému nasazení zápasů playoff nastoupit na postu nazavače pouze hráči s občanstvím ČR, ale v rozpisu o výsledcích jako na to playoff tam to žádný označení těch českých zápasů není, takže pořád si nejsem jistý, ale myslím, že jsem to někde prostě viděl, že opravdu to vychází vždycky jeden český zápas na hrací víkend. Ono by to dávalo logiku, protože nutit druhý víkend finálový série najednou, aby týmy, který celou sezónu hrajou na jeden zápas ze 3, aby měli 2 zápasy ze 3, taky nedává moc smysl. Já souhlasím s Dafim, naprosto přesně. Úplně zápas po zápasu, já bych to viděl úplně stejně. Já nevěřím tomu, že López z Hrochů dokáže zopakovat takovejhle výkon, protože celou tu sezónu to bylo z jeho strany nahoru dolů. Mýval problémy s kontrolou, teď zaházel naprosto fantasticky. Ne, že bych mu chtěl křivdit, ale trošku si myslím, že ten Aliangel López z Draků je spíš schopný zopakovat takhle kvalitní výkon, kdežto ten, jak se jmenuje, křestním, se omlouvám, nepamatuju. Hroší López. Hroší López to zopakovat nedokáže. Ne, že by vybouch, ale nebude to tak skvělý a tam Hroši přetlačej. Draci přetlačej Hrochy.
věřím tomu, že Filip Čapka se chytil a má ty zkušenosti a v playoffu, to známe ze všech sportů, podívej se na NHL, vždycky ty týmy skupují starý hráče před playoffem a říkáš si, proč beru tady toho frajera, když dal 5 gólů za celou sezónu a on jich dá 10 v playoffu jenom protože tam byl, protože to umí. Takže věřím Filipovi, že to zvládne a ten třetí zápas víkendu zase, že zvládne už jsem to našel. A bude to 3-3. Teď tam do toho hodíš vidle, protože to bude jinak, jo? Světlo má pouze nasazení tady. Tak to tak není. Tak opravdu zápas číslo 4 je český, ale je to jediný zápas té dané série, takže zápas 5 a 6 je cizinci a případný 7. Takže v pátek nastupují Češi, ale v sobotu a v neděli nastupují cizinci. Tak to moc nemění za mě. Tam věřím tomu stejně. Bude stejně, no. Bude to stejně? No, ten zápas v pátek teda bude podle mě hodně rozhodovat o tom, jak se ta série bude. Samozřejmě, pokud vedeš 3-1, tak už jsi krutě k tomu a tam věřím tomu, že se ten Hroší López spolu s tím Malkoniem, že se prostě vyštengrou úplně natolik, že budou schopní zahrát stejně. Naopak na těch draci by mohlo ležet už trošku ta nervozita z toho, že 1-3 nikdy v sérii neprohrávali, speciálně v finále. Takže tam si myslím, že to, pokud ale Filip Čapka zopakuje svůj výkon a bude to 2-2, tak dávám teda jednoznačně větší šance drakům v té chvíli. A ten 7. zápas je teda cizinci, jo? Kdokoliv. Čtvrtý zápas je poslední český zápas, jo. Pak už 5, 6 a případně 7, prostě už jsou všechno cizinci. A to se hraje kdy ten 7, když tak? Ve středu 10. září. Je to 10. Já se podívám na kalendář. Není moc se rozdej teda pro ty importy. Není a speciálně proto se docela divím, že ten český zápas z tohohle pohledu není jako zápas číslo 5, protože takhle těm cizincům opravdu nedáš, když teda víme, že proti sobě Lópezové nastoupí v sobotu. To dává logiku, ty ho nemůžeš dát jako zápas 5, protože teoreticky na zápas 5 v sérii na 4 vítězní nemusí dojít. A ty chceš, aby v té finálové sérii házeli český narazovači minimálně 2krát. Jasně. Jo? A teď v téhle chvíli víš prostě, že... Teď by se to dalo posunout, ale teď už se to s tím nedá nic dělat. To musíš dát vědět dopředu a ty nechceš rozepsat český zápas na 5., ke kterému teoreticky vůbec dojít nemůže. Jasně. Zase na druhou stranu ve finále chceš vidět úplně to nejlepší, prostě co je. A to uvidíš. A představa, že teda by to skončilo na 4 zápasy a v tom 2krát házeli Češi a ten cizinec starter v podstatě ten... Já vím, ale by se v té chvíli potkali. Ale ta liga musí připravovat hráče taky pro národní tým, jasně, proto tam máme to pravidlo, takže já tohle to vidím super. Jediný z toho pohledu je, že pokud teda ty Lópezové proti sobě nastoupí v sobotu a budou házet tu stejnou porci zápasu, tu stejnou porci na dozu, jako házeli ten první zápas, tak ve středu 10. září, případným zápase 7, po 3 dnech pauzy to bude teda opravdu... No to je taky správný, protože ty musíš ukázat šířku toho chápu, že ti to nevyháže jeden frajer, který hodí 120 nadhozů a potom týden leduje ruku. Podle mě to je... Jak jako v lecčem můžu nesouhlasit někdy se STK a s ČBA, tak tohle si myslím, že je rozepsaný parádně. Neříkám, že nesouhlasím, mně se to taky líbí, jenom že to prostě bude pro ty týmy, a to je dobře, bude to těžší oříšek. Mm-hmm. Takže to jsme už jsme tady... Extraliga. Já se těším na tu Evropu totiž strašně. No. Jo, moc času nám na ní nezbývá, ale určitě se k tomu... Já myslím, že to bude stačit, protože já o tom nic moc nevím, takže uvidíme... Ty o tom nic moc nevíš, Míňo, ale ty zase k národnímu týmu se vyjadřuješ rád a často. Ano. Jo, takže proto tě tady máme. Já tě ještě přeruším. A co teda ale nechápu, jako jedinou věc je... Teď řešíme, že série Best of 7 se hraje podle rozpisu, kde Světla má pouze lépe nasazený tým, což jsou draci proti Rochům. Kdyby Světla měli oba týmy, tak by ten český zápas byl zápas číslo 5. Tak. Tom nevidím teda rozdíl, já to nechápu, proč to tak je, ale tady muziku, to je Best of 5, tady koukáš. Best of 7, Světla mají oba týmy, český zápas je číslo 5. Potom Světla má pouze lépe nasazený, český zápas číslo 4. No tak tím pádem je to tak, aby český zápas byl jednou pod Světlama, jednou ne? Světla má pouze hůře nasazený, kdyby to bylo opačně, kdyby základní část vyhrali Roši, tak je opět český zápas číslo 5. Zvláštní. Tak to je zvláštní. Tak potom logika, kterou jsem našel, tam nefunguje. Tak to je přesně. Ale repre. Za 2 týdny a kousek začíná mistrovství Evropy mužů
Pro český tým začíná v Nizozemí, v Rotterdamu. Letošní systém, já to jenom uvedu, protože je poprvé odlišný od toho, jak se hrávalo dřív. Jsou 2 nasazené skupiny po 4 účastnících, které hrají spolu v Rotterdamu. Ty skupiny odehrají každý s každým tabulku. První 2 týmy z těch skupin jsou nasazeny do čtvrtfinále, 3. a 4. tým musí jít do 8finále, kde budou hrát proti 1. a 2. týmu z B skupin. Jedna se hraje v Belgii, jedna se hraje v Itálii a z těchto 2 8finále se doplní ti postupující z A skupin do čtvrtfinále. Český tým čeká ve skupině nejprve Německo v Rotterdamu, potom Španělsko a nakonec Švédsko. To jenom, abychom věděli takhle, jak to je. Český tým má tím pádem v téhle skupině zajištěný postup minimálně do 8finále, protože i kdyby, nedej bože, všechny 3 zápasy prohrál, 8finále má jisté, z téhle skupiny se nejde vypadnout, jenom se určuje nasazení. Tenhle systém je docela nový, je zvláštní. Dává teda jistotu těm prvním 8 týmům z předcházejícího mistrovství Evropy šanci hrát o titul i poté, co nebudou v té základní skupině úspěšní. Určitě nutí ty týmy se snažit přemýšlet o tom, že potřebuješ být první a druhý, protože se vyhýbáš tomu zrádným 8finále a přijdeš až do toho zrádného čtvrtfinále, kdy pořád teda v podstatě ten do 8finále, tak musí hrát 2 zápasy na krev, aby se dostal do bojů o medaile. Kluci, začínáme 29. proti Německu, což si myslím, že právě z tohohle důvodu bude klíčový moment. Ještě než začneme rozebírat tu Evropu, jaký jsou vaše šance, že bychom vás 2 v tom národním týmu viděli? Nyní začneme u tebe, tam to bude asi možná rychlejší. Moje šance jsou nulové. Mluvil jsem minulý týden s Pavlem Chadimem, řekli jsme si něco k tomu a dohodli jsme se na to, že tenhle ten rok nenastoupím na Evropě. Dafi? Šance záleží na Cháďovi, jaký mi dává, ale zatím jsem v nějakém výběru, jedu do Itálie na přípravu, takže... Ty mě do Itálie ješ? Ne. Pokud mě nezradí zranění, tak bych tam měl nějakou větší šancí být, ale nemám to jako zatím jistý, jako není nominace, takže to zatím není jistý, ale mám šanci tam být. Nominace konečná se bude uzavírat až po té Itálii? Já si myslím, že jo, po Itálii. Je to tak. Co ty, Kubo, jak vidíš šance Belgie? K tomu se můžeme dostat později, protože já jenom uvedu, může nastat velmi zajímavá situace, kdyby český tým skončil 3. ve své skupině a Belgie, kde já působím jako trenér nadhazovačů národního týmu, skončila 2. v jedné z těch B skupin, tak v 8finále na sebe narazí český národní tým a Belgie. Což bych si docela užil. To věřím. Dobře, tak ty z pohledu fanouška, ale dlouholetého člena kádru reprezentace, ty z pohledu hráče, jaký vidíš šance českého národního týmu na mistrovství Evropy? Určitě vidím, že se dostaneme z té skupiny z 2. místa, nebo já aspoň vidím to, že si myslím, že jsme mnohem lepší než Německo, nebo mnohem lepší, myslím si, že prostě 9x z 10 prostě porazíme, že prostě máme ty nadazovače, máme ty pálkaře. To Švédsko, jestli neporazíme Švédsko, tak si myslím, že bychom měli jít asi zpět do té B skupiny, protože Švédsko má být asi ten jednodušší tým a to je prostě hlavně je to Německo, prostě když porazíme to Německo, tak pak věřím, že to Švédsko prostě dáme, to Španělsko, tam to bude, buď vyhrajeme nebo prohrajeme, už nám to bude jedno, protože postoupíme. Nebude to úplně jedno, protože se Španělskem hrajeme druhý den. Se Švédskem hrajeme až ten poslední den té základní skupiny. Jo? Stále jako věřím, že asi do toho Španělska, na to Španělsko nedáme ten nejlepší z nejlepších nadazovačů, co máme, to si pustíme do toho Německa.
Protože to všichni vidíme, nebo já si myslím, že vidíme, že tam je větší šance. A za další to časově vychází. Perfektně. Pokud chceš zopakovat zápas. Ty nařazovače v playoffu. Je to první zápas turnaje, tam většinou nastupují ty nejlepší nařazovači. Určitě, to si myslím, že jo. Jmenoval si ten fakt, že 9x10 jsme schopni ty Němce poradit, ale varovným prstem musí být určitě naše vystoupení na pražském baseballovém týdnu, kdy jsme v základní skupině. Já vím, že to je příprava pořád, jako, ale zase vracím se k tomu, že jste všichni hráči, kteří určitě rozhodně nechtějí prohrát žádný zápas, pokud jsou na tom hřišti. V základní skupině pražského baseballového týdne jsme Německo porazili a ve finále nám to oni vrátili v tom zápase, kde o něco šlo. To je jeden z 10, no. Zase kvalifikace na World Baseball Classic, kdy jsme jim prostě sebrali vítěz plachet vítězstvím ještě doma v Regensburgu, jakože jo. Poté ta příprava, kde ale Němci podle mě nebyli kompletní, nehráli jako úplně s tím, co měli to nejlepší. Takže to bude určitě zápas, který bude stát za to sledovat. Jako možná jsem to přehnal, že prostě 9x10 porazíme ty Němce. Řekl jsem to, nebo jsem to řekl o Švédsku, no? O Němcích, no. Věřím, že prostě, že jsme lepší, že prostě samozřejmě tam může hrát někdo dá prostě ten rozhodující home run, mají tam prostě palkaře, Němci tam mají prostě 2 silný palkaře, jo. Ale prostě věřím, že prostě jsme lepší. To je jako když jsme hráli kvalifikaci proti Španělsku, všichni věděli, že Španělé jsou lepší. Ale měli jsme větší šance a měli jsme štěstí, porazili jsme. Taky prostě proti Španělsku jsme 1 z 10 prostě vyhrajeme, jo. A musí je to turnaj, jednou prostě tvůj nejlepší narazce zraní, cokoliv, v tom turnaji je to prostě nahoru dolů, prostě strašně složitý. Já nesnáším turné, protože to je, hraješ s tím týmem jednou a jenom koukáš dopředu, hele, jako máme ten další den. Všichni nastoupí proti České repre s tím nejlepším, protože chceš prostě porazit. Jo. Takže přesně ta cesta většinou bývá. Jako. Přesně tak, takže jako my jsme vždycky na té těžké pozici, že to není, že by proti nám dávali nějaký jakoby horší nadazovače, prostě vždycky tam pošlou ty top level, co oni mají, aby nás sundali, no. Pro mě poučka taková kaučovská je svým hráčům na turnaji prostě musíš do hlavy, že oni se právě dopředu koukat nesmí. Oni se musí koukat jenom na ten daný den a dopředu se mají koukat jenom trenéři a přemýšlet o tom, jak tu sestavu poskládají a hráči musí hrát naplno každý zápas a cpát jim to pořád do hlavy, i když po tom zápase s Německem přišel třeba zápas z horní dolní, tak pořád prostě musí hrát naplno, protože v tom turnajovém systému je to velice zrádný. Co ty, Dafe? Jaký vidíš šance českého národního týmu? Určitě se chceme dostat první, druhé místo ze skupiny. Chceme se vyhnout asi tomu zrádnému 8. finále, kde se může stát vlastně cokoliv a zároveň si tam můžeš vyházet zbytečně ty nadazovače, takže první, druhý ve skupině určitě bude náš cíl. Ale samozřejmě, jak jsi říkal, my hráči, my myslíme prostě zápas od zápasu a v podstatě ten další den tam nevidíme vlastně nic, vidíme tam máme jenom ten jeden zápas před sebou, na který se soustředíme, což teďka budou teda ty Němci, ten první zápas a pak se budeme soustředit na další. Zbytek jako necháme na trenérech, ale myslím si, že my hráči jsme rozhodně nastavení ten zápas od zápasu. Nekoukáme se někam už jako zbytečně daleko. Za mě teda Německo velká neznámá a velký překvapení každý turnaj, protože úplně nenápadně prostě Německo proklouzlo do semifinále mistrovství Evropy porádaným Česku. Když jsem tomu fakt jako nevěřil, jako že se to stane. Jo, a bojovali prostě o bronzovou medaili, což se mimochodem teda českému národnímu týmu ještě nikdy v historii nepovedlo. I ten fakt může, myslíš, jako v hlavách těch hráčů, protože ten tlak byl obrovský v roce 2023, kdy se pořádala Evropa v Praze, která v Praze, Brně, v Praze skoro nebyla, v Ostravě a Brně. A ten tlak byl enormní na to, ten úspěch udělat. Nepřišel, to znamená, že se to o 2 roky odložilo, ten tlak zase bude enormní, protože prostě chcete určitě být prvním týmem, který bude hrát o medaile. Je to v hlavách těch hráčů, protože bude tam pár nováčků, který nezažili nikdy mistrovství Evropy, to je každý rok, ale to gro tvoří hráči, kteří už hráli v tom roce 23. Myslíš, že to v těch hlavách je? Nebo není, Dafe? Co to, že Němci skončili třetí? Ne, že my nemáme medaili ještě. Že jsme nebyli v semifinále. To za mě to není vůbec. Jako, není vůbec v hlavách. Vůbec jako
si myslím, že každý rok, nevím, myslím, že jsme tak naučeni, že tohle je jako vůbec jako nás jako vůbec to nemám hlava, jako že jsme se ještě nikdy nedostali jako na ty medaile nebo to semifinále. Nebo aspoň třeba mluvím jenom za sebe, ale já to jako tohle mám vypuštěný z hlavy úplně a vždycky každý ten turnaj je to znova. Když tak pak teda, když se to zase nepovede, tak si třeba na to vzpomenu, že jo, se nám to zase nepovedlo jako minule, ale jako netrápí mě to nějak někde vzadu v hlavě, že bychom tam měli nějaký blok, nějakou laťku, přes kterou se nemůžeme dostat. Nevidím to tam. Míňo? Taky to tak nemám. Souhlasím s Dafem. Já mám dotaz. Můžu ještě jenom tak jo, ale pak mě pust. Pak tě pustím. Štěstím, neštěstím může být ten tragický výsledek toho čtvrtfinále v Brně, kdy to bylo takovou dardou, protože si myslím, že mnohem hůře se vzpomíná na čtvrtfinále v Itálii 2019, když jste ztratili to čtvrtfinále proti Izraeli v extrainingu. Tam to asi muselo bolet mnohem víc a ještě to vedlo k tomu, že to byl prostě ten last dance takový, jako, že plno hráčů potom skončilo. Takže to je možná dobře, že to nebylo tak těsný a že to možná pomohlo těm hlavám k vyčištění mnohem líp. A to je za mě všechno a teď Já se chci zeptat, já mám obavy. Před minulým mistrovstvím Evropy jsem měl naději, která nebyla naplněná, protože prostě ten tým mě připadal silnej. Letos mám obavy. Ty obavy mám protože máme spoustu hráčů mimo. Mára je mimo, Dan Padyšák je zraněný, Michal Kovala je zraněný, Johnny Novák se sice vrací na kopec, ale já jsem mluvil o Márovi. Já jsem mluvil nejdřív o nadazovači. Jo. Johnny Novák se vrací na kopec, ale ještě to není pořád starý, dobrý Johnny. Dá se předpokládat, že ještě něco vylepší do Evropy, ale nebude to, co to bývalo před 5-6 lety. Mára Chlup po zranění snad se vrací brzo už, ty si říkal, že už... On pravděpodobně by asi nebyl ani fyzicky jako úplně 100%, ale každopádně, kdyby byl, tak by ho samozřejmě zaměstnavatel nepustil. Tak by ho Tokyo Giants nepustili. A když vezmeš 5 takovýchhle hráčů, který ti najednou chybějí, to by zamávalo s každým evropským týmem. Natož s českou reprezentací. Takže já mám obavu, jak tohle bez takovýchhle hráčů, protože to je jeden super pálkař a 4 super nadazovači, jak tohleto dokážeme zvládnout. Máte tu obavu taky, anebo si říkáte, ale prdlajs, jako ten český baseball je tak dobrý, že možná, že ty kluci, co přijdou místo nich, nejsou takový jména, ale tu kvalitu mají. Tak za mě tu obava je asi oprávněná u fanoušku třeba, nebo u trenéru to může být oprávněný, to chápu. Ale si myslím, že my hráči to máme nastavený tak, že za prvý tohle to nás nemůže jako ovlivnit, že jsme si řekli, Ježiši, Míňa s náma nebude, tak to, co teď budeme dělat. Jestli prostě pokaždé, když tam jsme a máme to vyzkoušené, že jsme tam bez těch kluků i byli a hráli jsme ty zápasy, tak jsme prostě vždycky dokázali jsme hrát dobrý zápasy, dokázali jsme vyhrávat. Takže za mě, zase můžu mluvit možná za sebe, ale já to tak vůbec necítím, že by nám tam chyběli ty 4 hráči. Samozřejmě, oni chybět budou, ale pro nás jako hráče mě to teda nějak neovlivňuje. Já prostě si pořád jdu odehrát to svoje, těch svých 100%, co můžu tomu týmu dát. Myslím si, že to mají nastavený i ostatní a že tam prostě ty nějaký hráči nebudou, tak je to je spíš problém trenérů, který s tím musí si nějak pohrát, ale pro nás hráči my prostě jedeme jako to svoje a nic jako neměníme. Za mě teda. Tak já už teda můžu mít z pohledu teda fanouška. Takže proto já jsem říkal, že jsem mluvil ohledně to, že věřím, že vyjdeme prostě z té skupiny druhý, ale dál jsem o tom nemluvil, protože já tam vidím ten problém, že prostě pak se tam sejdou, nevím, kde v té druhé skupině, kdo by to měl asi být první a druhý z té další skupiny. Ty tě nemusí zajímat v té druhé skupině, protože pak ještě i když vyhraješ nebudeš na první 2 místech ty skupiny, tak ty super z té druhé skupiny ty první 2 nepotkáš. Ještě musí přijít v finále.
OK. Jo. No říkám, jako, že vím, jaký týmy budou v té skupině, kde budeme. Nevím, jaký budou další týmy, ale prostě jsem říkal, že vidím prostě, jak vyjdeme z té první skupiny, protože věřím, že tady na tu skupinu prostě máme ty nadazovače, ale obávám se prostě, že jakmile půjdeme do toho semíčka, tak se tam potkáme prostě proti týmům, na který to bude, kde budeme prostě, nám bude chybět ten Paryšák a bude nám chybět i Kovala. Takže jak jsem říkal, máme dobrý, no. Ty zmiňuješ semíčku, ale jako klíčový zápasy, který jsme ještě nikdy nevyhráli, je čtvrtfinále, jo? V semíčku, proto podle mě, pokud budeš semíčku, tak už máš jistotu bojovou medaile a tam už má jako vyhrál. Já se bojím po té první skupině, už se začínám obávat. Jo, to je ono. Jak to dopadne, protože tam si myslím, že ti ta nadazovači budou chybět, protože teď nahrazují mladší, jo, který prostě nemají tu zkušenost. A takže, jak říkám, vidím tu skupinu, tu základní skupinu, vidím v pohodě, ale pak jako tady na to jako divák, tak se budu trošku obávat. Tam je určitě, zmiňuješ dobrý moment, že pokud skončíme první dva, tak se vyhneme tomu prvnímu zápasu smrti. A to je to finále. Ale přijde určitě ten druhý zápas smrti a to je čtvrtfinále a tam, Kubo, ty víš, kdo tam zhruba připadá? Tak to myslím, že čtvrtfinále už jsou křížem, tam může přijít Itálie. Tam může přijít Itálie, jo, která hraje B skupinu. Která skončila 9. A má tam Řecko a Řecko podle mých informací by mělo mít solidní americký line-up letos. Nevíš, jaký přijde Izrael zase. Jako, a nevíš, jaký přijde Izrael. No, nevíš, jestli Belgii se podaří ušetřit Družencen prostě na klíčový zápas, který se postaví na kopec a bude tam sypat 95. Jako tam prostě to čtvrtfinále, prostě to je ten klíčový zápas, který se český repre ještě od té doby, kdy se takhle hraje, prostě nepodařilo nikdy vyhrát. A tam teda samozřejmě zkušenosti, když už to porovnáme s Major League, která doplňuje kádr před playoff vždycky těma veteránama a ty si najednou tady vyjmenoval 4, možná ne věkem, ale zkušenostma veterány, který prostě nejsou, tak si myslím, že to tým asi bude trošku bolet a opravdu tomu realizačnímu týmu úplně extra nezávidím. Já musím říct, že já teda, jak říkám, byl jsem naplněn očekáváním a nadějí před Evropou 2023 a teď je tam ta obava. Tak já doufám, že to dopadne přesně naopak. Jo. Že jak přišlo to zklamání, že nepřišla, ne, že bych měl naděje v titul, to asi jsme nohama na zemi a známe sílu těch velkých evropských baseballových zemí, ale tomu semifinále jsem zejména doma věřil a třeba ten bronz by byl skvělý. Tak třeba jak jsem teď naplněn obavama, tak mě mladí kluci na kopci, mladí pušky ukážou, že se ničeho nebojí a bude to překvapení, který dobře dopadne. Jo. Ty hráče do obrany si myslím, že tam máme, že i 23 ukázala spoustu skvělých playerů, který podle mýho názoru by v tom Ačku měli dostat šanci. Kdo je podle vás jedničkou rotace český repre v současných chvílích? Jsme teda vyjmenovali Minařík, Novák, Kovala, Paryšák tam prostě buď nebudou, anebo nebudou úplně tak, jako vždycky byli. Starter nebo startera chceš? Někomu prostě komu řekneš, tady máš balon na čtvrtfinále a pojď. Já přemýšlím, kdo tam všechno je, no, ale... To tak ještě nejme samozřejmě, že jo, ale tak přece jenom známe český nadazovače. Za mě, když tě předběhnu, protože jsme se o tom bavili, ne? V sobotu a mě to nenapadlo, ale vlastně na tom shodli vlastně, že jsme říkali, že asi Lukáš Louch. Já jsem jenom teď přemýšlím podle toho, co to bude za tým, jo? Protože samozřejmě, že Saty prostě funguje na Španěli si myslím takhle, který jsou prostě jako hry, že chtějí prostě jako tady ten fast down, ale on je prostě ten, který zpomaluje všechno. Jo, samozřejmě, kdybychom dali, si myslím, že Hloucha proti Španělsku, tak hází prostě jejich rychlostí, oni to vidějí furt, že to bude jakoby to, proto já přemýšlím, jako za mě nejlepší narazovač teďkon je asi Hlouch, ale samozřejmě do jakého ty zápasy ho jako dáš, podle toho, jaký oni mají tým jako pálkařů. Takže ať si zpětně vemu kteroukoliv Evropu, tak Saty než byl uklizený někam, ale prostě nikdy ten zápas jako ještě jako neházel. Vždycky to byl buď ty, nebo to byl Johnny, nebo to byl Schneidy. Za posledních 55 let, když to takhle vezmu.
Takže určitě musí přijít někdo novej. Teda pokud jako Schneider nebude v nominaci a nebude ready na ten jeden jediný zápas, to nevíme, nechci spekulovat, jo? Ale dá se čekat, že teda bude někdo novej, kdo tam to na tom kopci bude stát a Saty tuhle roli ještě neměl, tak já bych byl na ně docela zvědavej. A máš pravdu, že samozřejmě u něj to musí být ten soupeř. Nemůže to být asi každý. Takže ty myslíš Louch? Hloušino a... Jsi trenér natovačů 23, takže prostě máš nakoukaný, už prostě znáš i turnový systém, jsi už prostě zkušený trenér. Kdyby ty jsi byl pitching coach, co bys si radil manažerovi nároďáku? Dej tam tohohle chlapa na start. No podobně, jak jsme říkali, Luky Hlouch ten první zápas na Němce, i když teda on tam může mít v hlavě ten home run na PBTčku, tak doufám, že ho smazal, ale já si myslím, že... To byl Helmik, nebo to byl? Bojmer. To byl Bojmer. Jo, Bojmer. A to podle mě nebyla chyba Lukáše Hloucha, tam byl špatný pitch calling, protože bylo jasný, že ten kluk nemůže trefit pod těma světlama nic jiného než off-speed a dostal zbytečně točku na střed. Dostal, no. Ale myslím si, že si o to i řekl jako tím zápasem, jak zaházel proti Drakům. To byl jako za mě jako excelentní výkon, co tam předved. Takže za mě Lukin. Druhý zápas, to je Španělsko. Druhý Španělsko. Za mě, jak říkal Míňa, úplně ideální nahrazovač Ondra Satoria. Si myslím, že si s nima dokáže pohrát. Že to je přesně ten typ. A pamatujete si, kdo házel na Španěli na minulý Evropě? Míňa. Na tu... Míňa. V Ostravě. Jo. Taky? Jo, Míňa. 0-10. No, to chtělo v operaci. Už takhle jsem to měl před 10 lety proti Holandsku, taky 10. Míňa házela Španělii v kvalifikaci na klasik. Ten první zápas 7-22. No, ale jednou jim to vrátí. Už víme, že i kdyby byl Marek Minařík zdravý, tak na Španělsko startovat nebude. takže a ono by to i logicky vycházelo, protože to je zápas 1, Hlouch, teda by to byl, jako, když tady spekulujeme, čistě spekulujeme, nikomu nic jako neradíme ani to. Zápas by měl... Sadka, takže oba byli relativně jako na to čtvrtfinále byli jako nachystaný jako jedna nebo druhá volba, že jo. To by asi tak bylo jako... A třetí zápas je Švédsko. No. Tam by měl jít levák. Tam. No ne, tak tam, já nevím, jestli jsi viděl Švéda stát někdy v praváckém boxu, tam je prý ve švédské lize vůbec nestaví, to vůbec nemá smysl. Švédi pálí jenom zleva, aspoň také to vždycky platilo. Švédy si můžeme dát leváky, jsme to udělali už jenom na PBTčku, už jsme všichni 3 leváci zaházeli po sobě, to vyšlo nám to. Kdo je ten třetí levák? Johnny. No to je druhý. Já jsem třetí. Ercoli. Ty jsi první. Ercoli, já jsem udělal. Omlouvám se Lukášovi. Lukáš Ercoli, Johnny Novák a já jsem třetí levák. My jsme si takhle v roce 2003 na Evropě rozdělili Švédy, já a Michal Kočí, teda Michal Kočí a já. To bylo přesně prostě dva leváci a věděl si, že... Už to asi není pravda, ale teda jako já si pamatuju 90. ty na rozdíl od vás všech si pamatuju postup do A skupiny, ty už si možná pamatuješ. A pak si pamatuju, že od prvního vystoupení v A skupině se o českém baseballu vědělo, že prostě neumí pálit na leváky. Prostě to se změnilo, asi už předpokládám, že už je to lepší mnohem, jako, ale tohle o Švédsku je teda taky známý. Jako no. Co dál? No, máme jasný line-up nadhazovačů na Evropu. Co pálkaři? Jak si poradí s evropskou úrovní? Tak máme tam samozřejmě ty zkušený hráče, Martin Červenka, Martin Mužík. Tam asi se nikdo nebojí, že by měli nějaký problém. Samozřejmě je to baseball, všichni víme, jaký to je. I ti nejlepší hráči na světě, Aaron Judge a tak, bude mít 14 dní, kdy prostě nepotká balon. Kyle Schwarber měl 2 týdny, 0 ze 24, něco takového. A pak dal 4 home runy v jednom zápasu. Jo? Takže samozřejmě víme, že u těch pálkařů je to strašně nefér ten krátkodobý turnaj, protože oni můžou mít skvělou sezónu, ale zrovna ten jeden špatný týden jim prostě přijde na ten důležitý reprezentační vrchol. Ale dá se čekat, že ty zkušení pálkaři, oba dva Martinové, Erik Zogard, Willy Eskala, tak to bude ten střed toho line-upu. A přibyde nám Ryan Johnson. A Ryan Johnson.
který ho můžeme využít vlastně i na kopec. Další levák. Další levák. Tak ten má Švédsko. Ryane, jestli nás posloucháš, tak ty se připrav na Švédsko. Tak ten střed toho line-upu, nebo ta silná část bude dobrá. Ale, jak jsme my poznali i v letošní sezóně, ne vždycky ti ten silný začátek stačí, protože potřebuješ mít ten konec, který musí splnit aspoň nějaký kritéria. Máme ho? Za mě jo. Za mě jako teď tam si myslím teda, samozřejmě ještě nevím, ale myslím si, že tam nastoupí ty mladší hráči, třeba těch 23, kteří všichni prostě byli na college, už mají tady to nakoukaný, všichni jsou to prostě rychlí, krátký švihy mají, prostě jsou rychlí prostě a kontaktní pálkaři jsou to všichni. Takže já si myslím, že i ten konec pálky právě máme, že umí ulejt, umí udělat prostě ten small ball, který potřebuješ tomu. Ty by ses opřel o mladý hráče v tomhle. No k tomu ještě taky dotaz, jako, jaký máme informace o tom, který z těch mladých hráčů tady bude k dispozici, protože vím, že to v minulosti byl problém, že jakmile začala college sezóna, prostě tak jako ty školy prostě nikoho nepouštějí. Jako, kdo všechno má možnost se jako vrátit zpátky z té Ameriky na ten turnaj? To nevím, jako já jsem se o tom s někým nebavil, ale samozřejmě myslím, že všichni vidíme, jaký jsou tam možnosti, že tam máme prostě z 23 levý pole, Šindelka. No, Šindelku, potom z Draku, levý pole, Klacl, tady ty prostě mladí hráči, nevím, jestli tady zůstávají, jsou teď tady, takže proto jako to říkám, že jako jestli tady zůstanou, jo, ale myslím si, že prostě za mě jsme měli vždycky na to pálku. Jako za posledních prostě 5 let si myslím, že máme tu pálku, že ta pálka nikdy nebyla takový problém, až třeba na tom VBC, ale to je z toho důvodu, že tam už jako jsou hodně kvalitní nadazovači a strašně rychle se střídají. Jo, že ten pálkař si prostě nezvykne, že jde 3krát na to jednou nadazovače, tam prostě uvidí jednou, bum, jde další a musí zase zvykat na něco jiného, jo, takže prostě zase za mě máme pálkařem. Takže světlé zítřky před námi. Já Co ty myslíš, Dafe? Co ty myslíš o pálkařích? Ty moc nerozumíš? Nerozumím, ale rozuměl jsem tomu, že naši mladí 23 dokázali kontaktovat ty, co na nás házeli jako na Evropě, tak to bylo většinou o 90, něco okolo 90 plus. A dokázali si s tím poměrně dobře poradit, takže za mě jako to je dobrý začátek pro naše, když tak konec line-upu, to by tam mohlo jako fungovat. Ale samozřejmě nevím, kdo tam bude, kdo nebude, ale myslím si, že to je dobrý příslib do budoucna. Já tohle hrozně rád slyším, protože já těm mladým klukům právě přesně jak říká Míňa, já nechci se dotknout té starší generace těch pálkařů, ale ten baseball se posouvá, vyvíjí se jako každý sport a já když vidím typologicky změnu švihů právě tady u těch mladých pálkařů, který ty švihy jsou krátký, jsou rychlí, přesto procházejí tou zónou poměrně dlouho, ten swing plane, tam má slušný parametry. Tak já prostě pevně věřím tomu, že tyhle ty mladí kluci dobrá nebudou mít možná zkušenosti, někdy nebudou mít dobrý ten game plan v rámci toho at-batu. Ale myslím si, že budou mít, že mají velkou šanci, větší šanci uspět proti kvalitnímu evropskému nadhozu, než ty kluci, který prostě tu Ameriku nezažili. A myslím si, já osobně bych jim tu šanci dal co nejdřív, protože nedá se nic dělat. Prostě pokud se chceš naučit baseball, tak se ho nenaučíš v Evropě. To prostě tak, jako je. Je to strašně těžký se naučit v Evropě, abych jakoby do toho zahrnul nějaký výjimky, tak v té Evropě je to strašně těžký. Ta Amerika ti dá úplně jiné možnosti a já bych těm klukům, co tu americkou zkušenost mají, věřil. Pak přijde listopad a dvouzápasová série v Koreji. Nominace se pravděpodobně ještě neví nebo ví. A pokud ne, tak nechci zvědět. Jenom myslím si, že to zatím není zveřejněný. Určitě to není zveřejněný. No a pak tedy přijde březen a naše druhé účinkování na klasiku, což je tvůj teda cíl. Určitě je to Daffy tvůj cíl, předpokládám. Myslím si, že by to mělo být asi všech, protože jako nikam vejš už se nemůžeš dotáhnout.
než na ten turnaj, no. A tenhle turnaj. Došlo z finále a do semifinále a do finále. Jaký jsou naše šance? No, jakže mi to nazývají na ty hluboký? Brumla. Jo, no. Ty jsi neviděl asi Sněhurku a 7 trpaslíků, viď? Asi ne. Ach, dostuduj. Ještě než začneš mluvit, jenom uvedu, že oproti minulému klasiku, kdy v základní skupině v Tokyo Domu byly 3 jasný týmy, který byli na papíře silnější než my, a to Japonsko, Korea a Austrálie, tak tam tím 5. do party k nám byla Čína, která rankingově i výkonama teda na papíře byla horší, takže tam byl jasný cíl prostě tu Čínu porazit a zachovat si příslušnost pro další turnaj. Čína, která vypadla z klasiku, teď na tomhle novým turnaji nahrazuje druhý tým světového rankingu a tím je Tajvan. Takže ta skupina je 1, 2, 4 a tuším 8 nebo 10 teďka Austrálie, 10. 1, 2, 4 a 10. A pak my. Tak proto se ptám, jaký jsou šance. No tak my jsme prostě vyměnili tu Čínu. Je to tak, že proti Číně i my, i všichni jsme prostě nasadili to nejlepší, co máme, protože to je ten tým, který chceš porazit. 100% prostě porazit. A teď jsme my ten tým. Takže si myslím, že jako všichni prostě vytáhnou jedno z těch nejlepších jako baterií, co mají, aby prostě ty Čechy porazili a udrželi si tak to místo. Samozřejmě, že ty Japonsko, tak tady na to nemyslí těm, ty prostě mají baterie, že by to mohli rozdávat, jo? Takže ty nemyslí vůbec na Čechy, těm je to úplně jedno. Ty prostě už myslí do toho, aby porazili ten Tajvan a tady ty jako Čechy pro ně jsou prostě takový ždibec. Ale ty ostatní týmy prostě nás budou chtít prostě sundat a postavit to nejlepší proti nám, no. Takže to bude hodně těžký. Míňo, já s tebou budu nesouhlasit v tomhle, protože hraješ 1, 2, 4 a 10. I ta 10. Austrálie vyklouzla z téhle skupiny a postoupila do čtvrtfinále. Já si nemyslím, že ani jednomu z těch týmů jako budem ležet tak v hlavě, že by se přes nás měli zachránit, protože všechny ty 4 týmy budou chtít postoupit do čtvrtfinále, což znamená skončit první nebo druhý. Takže já si nemyslím, že budou hledat jako nás jako toho soupeře, ale budou hledat soupeře spíš toho, přes kterého by se do toho čtvrtfinále mohli dokonce skončit první nebo druhý. No ale jestli neporazíš nás, tak o tom nemusíš, jak nevím. Samozřejmě... Já pořád tvrdím. Chápu to, co říkáš, ale jako já si vždycky říkám, že prostě všichni na nás nastaví to druhý jejich ESO, jo, že potřebuješ prostě nás porazit, protože jestli nás neporazíš, tak jako už někam nepostoupíš, jako no. Já si troufám tvrdit, totiž, že letos na tu záchranu nebude stačit jedna výhra. Jo, jako ty týmy jsou všichni silný, který budou, prostě bude to o... Nám nebude stačit jedna výhra. Nám nebude stačit. Někomu jinému by mohla. Někomu jednomu, samozřejmě. Protože pokud my prohrajeme všechno, tak... Těm ostatním, jako tak... když se na nás budou koukat jako na Čínu, tak samozřejmě zápas proti nám je ten zápas, který... Ale nám nebude stačit jedna výhra, protože ten tým, který my bychom porazili, tak dokáže, tak někoho porazí on. Jo, rozumím. A vznikne tam kolečko, který prostě při jedné výhře nás jako scénách pořád pošle třeba ven ze hry, jako, jo. Jako se stalo teď, jako ostatně na posledním klasiku jsme do posledního dne i s tou jednou výhrou bojovali o to, že pokud tu Austrálii porazíme... A tam někdo minule snad vypadl se 2 výhrama, ne? No tam bylo to kolečko strašný na Tajvanu, kde všechny týmy skončili se stejnou bilancí a postupili jenom 2, jako jo. A takže i ten Tajvan, který měl tu samou bilanci jako vítěz té skupiny, se stoupil z klasiku. No, 2-2 se stoupíš, no. To je strašný. Musíme pořád zmínit jedno důležité pravidlo, které možná ne všichni ještě pořád vědí, že na rozdíl od evropského baseballu, kde se při shodné bilanci více týmů počítá rozdíl ve skóre v útoku minus body v obraně, na klasiku to jsou pouze a jenom body v obraně. Přepočítaný na útok tě absolutně nezajímá, kolik dostaneš bodů, rozhoduje. A nás prostě zabil v podstatě ten 6bodový příděl od Koreji, kdy jsme my v tom posledním zápase proti Austrálii mohli dostat jenom 1 bod. I kdybychom vyhráli třeba 8-4, tak už nás to prostě, nebo 18-4, nebo 25-4, tak nás to nikam neposouvalo, protože bychom to těma obdrženýma bodama už prostě nezachránili. No. To je ten největší rozdíl, který je potřeba si pořád jako dát do hlavy a
a proto je potřeba každý zápas, pokud přemýšlíš o tom jako vyšším postupu, proto ty ostatní týmy si myslím, že se na nás vyprdnou, protože s náma ty body obdržený nebudou hrát roli, ale budou bolet proti zápasu. Austrálii budou bolet zápasy proti Tajvanu a Koreji. Budou bolet zápasy proti Tajvanu a Austrálii. Tam si myslím, že to kolečko těch 3 týmů, to je Japonsko, si myslím, že zase bude prostě dominovat a že o toho druhého postupující se bude rozhodovat mezi 2, 3, 4, to znamená tedy Austrálie, Korea a Tajvan a tam si budou ty týmy na sebe jako vytahovat to nejlepší, co mají. No říkám, proti nám vytáhnout to druhý, jako taky Korea, všichni víme, že oni, to, co my řekneme, že je náš nejlepší starter, tak to je jich 7. Jako. No. Jo, takže jako... dobře, možná jsem to přehnal. Ne, jako u Japonska to vyšlo, tam jednoznačně v té době Sasaki byl starter číslo, ale Japonci prostě to jeli jeden zápas, druhý zápas, třetí zápas, čtvrtý zápas a kdyby tam byla na tom místě, kde jsme my hráli s nima, byla Korea, tak Sasaki háže na Koreu. Oni se prostě vůbec na soupeře nekoukali. Jo? No říkám, Japoncům je to úplně jedno, jako samozřejmě, jako ty mají trošku jiný baterie. Tak kde ty 2 výhry seženem, abychom se udrželi? Já to vidím tak, já si myslím, že... S Tajvanem jsme hráli 2-2? Já si myslím, že 2-2, no já si myslím, že tam prostě jeden, jak to říkáme, 1 z 10, že dokážeme, nevím, nakolik je to tady proti téhle úrovni, jestli to není 1 z 2. Teď to lobu 2 z 10. Tak prostě jako může se stát a zadaří se a prostě, hele, 2 urvem, tak co? No jako jo. Proč by se to nemohlo stát? Jako, vem si, dobře, porazíme Čínu, kterou počítali všichni, ale i s tou Austrálii jsme prostě fakt jako hráli krásný baseball až do poslední chvíle, jako jo. Jo. No. Nevím, kdo to bude, ale někdo hold. Někdo to odnese. Někdo to prostě odnese a vy si budete balit a letět do Miami na čtvrtfinále. Já věřím, že ta 1 výhra bude stačit k udržení se, protože jsem přesvědčený, že pokud bychom my porazili Austrálii, takže ji zvládnou porazit i všichni ostatní. A pak věřím tomu, že by nám ta 1 výhra mohla stačit. A myslím si, že Austrálie je ten tým na úrovni Španělska, kdy prostě ten 1 z 5, 1 ze 7 prostě uhrát můžeš. Jestli jsme si náhodou už nevybrali trochu toho baseballového štěstí v kvalifikaci v Regensburgu, kdo ví? Třeba tak, jak máme pech a nejsme schopní prokousnout čtvrtfinále Evropy, tak nám to baseballový pánbůh bude vracet na VBC a Mužíkův home run proti Číně nebude jediný zázrak, který tam zažijeme a dokážeme porazit Austrálii. No já si myslím, že ještě ohledně té Austrálie, že jde o to, že Japonci, Korea a Tajvan, tak ty budou mít všichni podobný nadazvače, jakože stylem, nadozema. Jediná ta Austrálie je prostě jako my, na který jsme zvyklí ten dost. Nikdo tam nehází splity jako prostě Japonci. Jo, pomalý točky. Prostě ty Austrálie hraje jako my, takže si taky myslím, že to bude největší šance je porazit z toho důvodu, že na to jsme zvyklí. Jo, největší problém všem prostě dělají ty splity od těch Japonců, Tajvanců. V Čechách nevím, kolik lidí to hází, nebo jestli to hází, tak to jsou prostě já tomu říkám točka, to prostě není ani split. Jako, jo. Takže Austrálie, přes Austrálii, když porazíme Austrálii. Jinak jediný, co abych uvedl, je, že já si myslím, že Austrálie je taky nejvíc jako hratelný soupeř z té skupiny, to musí být, prostě i podle rankingu to tak vychází, podle toho, že prostě nejsou tak na špici jako všechny ty 3 ostatní týmy, i když porazili Koreu a dostali se přesně do čtvrtfinále, jo. Ale musíme zmínit ten fakt, že zatímco my na příštím roce budeme mít na D1 jednoho hráče, Austrálani jich mají asi 35 a z toho dalších 20 mají podepsaných. Jako, jo. To je prostě, i když ta australská liga jde do kytek a podle mých informací hrajou jenom 4 týmy teďka příští rok, už to prostě není to, co bylo dřív, protože Major League od nich dala ruce pryč, tak pořád ta síla toho australského baseballu je obrovská v tomhle tomu. Ale o překvapení nebývá na těchto turnajích nouze a pojďme udělat. Já jsem za. Já taky. Hezčí tečku dnešního pořadu jsme si myslím nemohli přát, uteklo to zase jako voda. Dozvěděli jsme se plno nových informací, jsme optimisticky naladění na mistrovství Evropy, na zápas proti Koreji, na ten dvojzápas a poté na ten velký showdown v měsíci březnu. Za nás to je teda všechno
Já jako vždycky na konci připomenu, že veškeré připomínky, komentáře, kritické poznámky, dotazy posílejte hlavně na mailovou adresu nejenbaseball@gmail.com nebo na komentáře pod příspěvky k těm jednotlivým epizodám, které máme na Instagramu. Určitě se chystá pomaličku jedno vydání našeho podcastu, kdybychom chtěli udělat Q&A, věnovat se dotazům, takže pokud máte nějaký dotazy, a který byste chtěli slyšet na odpovědi od nás nebo případně od nějakého hosta, který tady bude mít, tak rozhodně pište a neváhejte. Za mě to je všechno. Za mě taky, já děkuji Míňovi, děkuji Dafimu, že jste tady s námi byli, podělili se o svoje názory a myslím si, že to není naposledy, co vás tady máme, tak jak to slibujeme každému. Mějte se fajn, vy se mějte taky fajn a zase příště. Mějte se. Ahoj.